Ahoj, já jsem Kuba a tyjo, už je to třetí video z naší dovolené z Řecka, a to konkrétně z Kréty. Pokud jste neviděli minulá videa, ve kterých popisuju cestu na hotel, jídlo, různé vtipné zážitky, městečko Matala se svým největším lákadlem a například i cestu na nejvýše dostupný bod s naší kamarádkou Kalimérou, tak si rychle najděte na můj profil a zkoukněte. A v dnešním videu jsem vám sliboval výlet na Samárii, což je jedna z největších soutězek v Evropě, a spojím to i s představením mořského světa v městečku Matala. Plánu na tohleto video je dost, tak jdem na to. My jsme akční rodina a naši dovolenou jsme chtěli strávit také aktivně. Proto když jsme přijeli na hotel a delegát nám představoval různé výlety, tak výlet do Samárie byla pro nás jasná volba. Samárie byla dost vzdálená od našeho letoviska, proto jsme museli fakt hodně brzo vstávat a z našeho letoviska jsme byli vlastně jediní cestující. Cestou, než jsme dorazili na místo, tak náš autobus zastavil v dalších letoviscích, my jsme dobrali další lidi, ale já jsem klasicky zase skoro celou cestu prospal. Výlet pořádala německá cestovka, takže naše delegátka mluvila jak německy, tak anglicky a prvotně nám říkala základní informace o místě, potom nějaké další zajímavosti. Musím říct, že jak její angličtina, tak němčina byly fakt jako perfektní, takže člověk ji krásně rozuměl v obou jazycích. Mě to vlastně probudilo v tom autobuse, když začala mluvit, a my jsme zrovna dojížděli do místa, kde jsme začali stoupat do hor, kde jsme mohli vidět kamarádky od Kaliméry a kde byly fakt hrozné serpentiny, a doteď se divím, že nikomu z toho našeho autobusu nebylo cestou špatně. No a asi po 5 hodinách cesty jsme konečně dojeli na místo. Jako hned na začátku musím říct, že ty výhledy byly opravdu boží. A my jsme teda hnedka po dojezdu pomalu vyšli, protože ještě předtím nám paní delegátka sepsala tento papír s mezičasy a místama, kam bychom se měli průběžně dostat, abychom nejpozději v 5 hodin odpoledne došli do té konečné vesničky, odkud nám potom odjede ten trajekt, protože kdybychom nestihli odjezd tady té lodi, tak se z té vesničky už nedostane, protože to byl poslední spoj, který z tam v ten den odjížděl. Cestou se mi ještě strašně líbilo, že na každém rohu byly hasící přístroje nebo požární stanice. Bylo zde také dost míst, kde jste si mohli dopustit svou flašku vodou, a byly zde také toalety. A co se týče záchodů v Řecku, tak to jsem ještě nezmiňoval, protože pro ty z vás, kteří Řecku ještě nebyli, tak by vás mohlo překvapit, že když jdete na toaletu a použijete toaletní papír, tak ho neházíte do záchodu, ale vházíte ho do odpadkového koše, který je přistavený hned vedle. A tohle vlastně kvůli špatnému odpadnímu systému, protože jinak by se ty trubky mohly ucpat. No ale my, když jsme chtěli jít na toaletu Samárii, tak jsme zjistili ještě horší věc, a to tu, že zde byly turecké záchody. Je 11 hodin a právě si jíme svůj jediný oběd. Aha. A kolik obědu bys chtěla? No a poté, co jsme se najedli našeho bohužel jediného oběda a pokuchali touhle kapličkou, tak jsme zvesela mohli pokračovat v cestě. Celá soutězka měřila 16 km a my jsme po prvních 7 měli první meeting point, do kterého jsme měli přijít ve 13 hodin. V prvních 7 kilometrech jsme tedy konečně došli do vesničky, ale bohužel ne ve stanovených 13 hodin, ale ve 13:30, tedy s půlhodinovým zpožděním. My jsme se báli, že kdybychom pokračovali tímto tempem, tak to k tomu trajektu nestihneme. Proto jsme v druhé půli zrychlili a vlastně ta druhá půle byla i lepší, protože převýšení nebylo tak velké, šlo se vlastně většinou po rovince a jediná teda komplikace byla, že zde bylo teda hodně můstků, takže se dost často musela přecházet říčka. Dokonce jsem se cestou rozhodl vyndat i svou druhou kameru. Do cíle jsme došli ještě s rezervou, ale musím říct, že jsme tu druhou část šli fakt rychle a celková trasa soutězky byla dost fyzicky náročná, proto klobouk dolů před všemi, kteří to dokončí. A my, když jsme došli do městečka, tak jsme čekali, než nám naše delegátka předá lístky na loď, poté jsme vyjeli lodí, za námi jsme tedy nechávali soutězku a do našeho letoviska jsme přijeli v pozdních hodinách autobusem. No a v tomto videu vám ještě ukážu, jak to vypadalo pod mořskou hladinou ve městečku Matala. Jak už jsem říkal v prvním videu, tak na pláž bylo nejlepší chodit v ranních hodinách, kdy ještě nebyly takové vlny a kdy mořské dno nebylo tak rozvířené, takže bylo většinou i vidět. Na pravé straně jste mohli vlézt do pár jeskyní a tyhleto jeskyně jsem podrobněji popisoval ve svém druhém videu. Na mořském dně jsem viděl 2 kotvy, další nějaké rybářské náčiní a pokud jste chtěli pozorovat ryby, tak na to byla nejlepší levá strana, kde byl dokonce i tento průplav. Já jsem se ten průplav bohužel neodvážil proplavat, protože Byly tam velké vlny, všude byli ježci a já jsem pořádně neviděl, co je na druhé straně. Ale na YouTube jsem našel video od tohoto zahraničního youtubera, který to dokázal. Tak se můžete podívat. Já jsem moc rád, že jsme jeli na výlet do Samárie, protože to bylo super. Máme krásné fotky, krásné záběry a vlastně jsem rád, že jsme si vybrali letovisko Matala, protože jak už jsem ho představil v minulých videích, je opravdu krásné a zde toho hodně co dělat. No a v dalším a už posledním videu se můžete těšit na to, jak jsem ochutnal to nejlepší mojito na světě, jak jsme šli na druhou pláž, která byla vzdálená asi půl hodinky pěšky přes kopec, a také vám ukážu, jaký byl na hotelu animační tým a jaká nepříjemná situace se mi stala, když jsme doletěli na letiště do Česka. Díky za shlédnutí a u dalšího videa. Ahoj!